Takže já vás vítám do Šejora a dneska tady máme Seso. Jak jsem slíbila, tak tady máme to videjko slíbený, kde půjdeme nakupovat vlasy a make-upy. Možná i oblečení, to uvidíme, každopádně na ty vlasy si chci určitě vrhnout. A já si, jelikož je to takový nostalgický video, protože budu kupovat starý vlasy, který jsem už na Sesku někdy měla, tak jsem si tady vzala Volkra. Přemýšlela jsem ještě nad Beautinkou, ale myslím si, že Beautinku jsme viděli dokonce častěji než Volka, takže dneska se projedeme na něm. Abyste mi věřili, tak já vám ukážu, že opravdu žádný make-up ani jiný vlasy, než co mám teď, nemám, protože jsem to prostě nekupovala, zatím jsem tady tu možnost nevyužila, což si myslím, že je škoda, takže to dneska napravíme. Yes. Pomocí, nebo na tohle video jsem použila stránku Seso databázy, která je hodně super a když se mě někdo ptá, kde co seženete, tak vždycky většinou na to odpovídám, že koukni na databázi, protože já si to prostě nepamatuju. Takže určitě takový tip pro vás, pokud se to ještě neznali tu stránku, tak vám určitě usnadní život, protože tam si můžete rozkliknout, vybrat si jakýkoliv barvy, třeba vlasů, nějaký tvary, tvary oblečení, samozřejmě ještě starý tvary, které byly vidět v inventáři a tak, ale myslím si, že starší hráči to stejně poznají. Takže tam si to můžete rozkliknout, i barvu toho oblečení, kde se to nachází, v jakém shopíku a tak. Protože jsem prý zjistila, že tady ten shop, který dneska nejspíš využijeme, takže tady není úplně všechno. Tak, já bych teda začala těma vlasama. Já tady mám vypsaný místečka, kam všem půjdeme a nejbližší je Silverglade, takže já bych se tam asi mohla portnout, protože jsem velmi líný člověk, takže tam rovnou půjdeme. Já jsem si nezapisovala úplně přesně vlasy, který bych chtěla, protože si je tam chci rozkliknout a prohlídnout si je, jak to vypadá ve hře a tak, ale mám prostě vypsaný místa, kde se mi nějaký vlasy líbily nebo nějaký chci. Takže tam rovnou půjde. Jinak můžete si tipnout teď do komentářů, kolik asi za tohle video utratím starcoinů, protože vlasy a make-upy si kupuju za starcoiny. Tuhle chvíli jsem na 5722 starcoins, tak si můžete tipnout, kolik mi zbyde na konci tohohle videa, protože mě osobně to taky celkem zajímá. A jo, já právě nevím, kde v jakém obchodě jsem co chtěla, takže si projdeme všechny ty kadeřnictví v klidu. A já celkem se na tohle těším, protože já jsem fakt čekala na chvíli, kdy budu mít fakt jako chuť to natočit a dneska ráno jsem se probudila a že jas. Akorát tu masku bych si třeba mohla sundat. Mám tady i starý outfit, který jsem na sebe dlouho neměla a jdeme na to. Tohle je na mě upřímně moc výrazný, tady ten tmavý to je moc to, ale tohle je takový, nevím, ono se to bude opakovat, ty make-upy, protože se propujou a jsou takový prostě stejný. A tady mám dojem, že ani nekoupíme nic, protože mě se tady ty culíčky... Já jsem přemýšlela, jestli bych si je nekoupila. Zapředu prosím pohled, děkuji. Ale nevím, asi ne, asi se mi úplně jako nepáčí. Ale budeme samozřejmě kupovat i starší vlasy, nejenom ty novější, jak on třeba teďkon, protože mně se některé ty staré vlasy fakt líbějí a jsem zvědavá, jak by to na mě vypadalo. A teď nemusím litovat, když prostě si koupím nějaký vlasy, můžu si je kdykoliv přehodit, což je prostě fakt dobrý. Takže jsem ráda, že to konečně vymysleli, jakož na tohle už se hráči stěžovali sakra, ale sakra dlouho. Takže mám štěstí, že už to konečně udělali a díky tomu může vzniknout to video. Nevím, proč jsem se zastavila před tím obchodem s oblečením, když chci jít pro vlasy. Halo? Tak, ne, tady ten make-up se mi v životě nelíbil na Sesku, protože to vypadá prostě jak papoušek. Já ne, já se nemůžu pomoct. Já určitě co chci, tak chci make-up s tou hvězdičkou, protože ta se mi mega líbila. Nicméně já nevím, jestli já jsem na ty make-upy moc upřímně nekoukala, jo, protože pro mě je to takový, nevím, jestli se je budu měnit, ale dobře. Asi si to můžeme i dát bez make-upu, why not? Jo, tak tohle je papoušek na druhou. To je asi na mě už takový moc výrazný. OK, dobrý, takže tady zase nic, nebo jedny. A tady už jsou ty ty hnědý jsem měla snad ze začátku určitě. A tohle jsou moje starý vlasy, který si oblíkneme už teďkon. Ježíš, jo, to je strašně zvláštní, to se vidět. Mně se hodně líbily tady ty vlasy jednu dobu. Takže přemýšlím, jestli opravdu jako do nich nejít. Kolik za ně chtějí? 70. To není zase tak hrozný. Černý, růžový určitě ne. Ty hnědý taky nejsou špatný. Žež. To se mnou to bude fakt jako nadlouho. S tím počítejte. Tady ty vlasy, já jsem v tom nikdy úplně nenašla zálibu. Kromě ty červený, které jsou tady, tak ty nevypadají
špatně, když na nich máte helmu. Tady by mohla být dobré, jako kdybyste viděli, jak to vypadá s helmou, protože s helmou některé ty vlasy prostě vypadají jinak. A copánek. Upřímně, já jsem na copánek koukala. A fakt bych ho chtěla jakoby zkusit, takže... Asi znáte mě, že já všechno na ní budu kupovat blondětý. To tak vidím. Ještě kouknu. Tady ta barva je taková hrozně zvláštní, ale nevím, jestli by ke mně úplně seděla. Těžko říct. Ježíš, já jsem hrozně nerozhodný člověk. Já jsem si měla vzít na pomoc někoho, kdo by mi s tímhle tím jakoby pomohl. Ach jo, ježíš, já jsem hrozný trtlo. Ok, tak vezmeme ještě tyhle. Protože ty mě celkem zajímají. A... Nechci tam vzít ty blondětý. A nebo ty hnědý, nebo konce. Ty jste je hodně. Být Starcoin, to už jako takový rozdíl není, že jo? Zkusíme si ty blondětý, nebo ne? Ježišmarja, se mnou to bude fakt strašný. Na to se připravte. Ok, vezmeme ty blondětý. A dáme je teďko na sebe, protože jsem zvědavá, jak to bude vypadat. Oh shit, legit? Jakoby, kdyby to nebylo tak odstátý, tak to vypadá fakt dobře. Kdybyste zkusili třeba na to dát něco, co má kapuci, tak to vypadá fakt dobře. Oh shit, to se mi fakt líbí. Ok, to vypadá mega dobře s tím kloboučkem. Já nevím, jestli to tím kloboučkem. Já tady nemám zrovna... Mám tady čepičku. Ta čepička už tolik ne, ale s tou... Oh shit, mně se to líbí. To je divný. Ok, to jsem úplně nečekala. A teď půjdeme do Fort Pinty. Ježiš, já mám radost. Ok, je to fakt zvláštní, protože mě by se hodně líbilo, kdyby udělali nový copánky, který by byly víc graficky propracovanější, protože ten copánek je fakt takhle pěkný. Akorát ten nevýrazný make-up, strašně ten... Ok, tak pojďme do té Fort Pinty. Tam jsou další dvě kadeřnictví, tak ty si taky projdeme. Jsem zvědavá, kde se zaseknu nejvíc, jestli je budu chtít koupit nebo ne. Možná někdy bude i v budoucnu jakoby další video, kde to nakombíme třeba s tím oblečením. A dokoupím ty vlasy, který jsem byla nerozhodná. Samozřejmě na konci videa si všechno projdeme a co jsme všechno nakoupili a jak to na mě vypadá. Uží, taky, tak jo, mám radost. A jo, a tady to je to samý, prostě tady ty se budou opakovat, takže může se stát, že třeba když otevřu nějaký jiný šom, že prostě se rozhodnu jinak a koupím si to. Může se stát kdykoliv. A přemýšlím, co je tady za vlasy. Jo, to jsou, já jsem chtěla strašně zkusit tenhle ten culíček, ale hrozně. A přemýšlím, jestli jakoby nakupovat i jinou barvu vlasů, nebo prostě se držet jenom v té blondětý, protože já jsem vždycky měla blondětou postavičku. Každopádně červený nebo vlasy, ty se mi většinou líbily na sesku, tak nevím. Ale... Oni jsou buď bílý, anebo jsou blondětý. A mně se ty bílý asi nepáčej, tak vezmeme ty blondětý. A ty jsem zvědavá, jak na mě budou vypadat, takže ty si určitě nebudu teď měnit. A tady byly jedny ty vlasy, ty jsou ty fialový, oranžový, tak ne, tak to nejsou oni. To nebudou oni. Ok, dobře. Ok. Myslím si, že té postavě strašně chybí ten make-up teďkon. Já chápu, že to má být jakože nature look, ale hrozně, že rty neskutečně zapadají v tom, kort ještě když máme blondětý vlasy, ale to taky nevypadá vůbec špatně. Jestli jste třeba taky někdy přemýšleli, jestli si koupit nějaký vlasy nebo tak, tak určitě teďkon to zkuste a uvidíte, třeba vás hodně překvapí, jaký vlasy se vám fakt legit líbí, protože ten culíček fakt není špatný. A uvidíme, já se kouknu, jak to vypadá s... S čepičkou to nevypadá moc dobře, upřímně, ale myslím si, že třeba s helmou nebo s touhletou čepkou, že to prostě vypadá fakt dobře. Tak ještě jsem si vzala ten klobouček na tohle, protože asi bych možná pak byla zklamaná, jak to vypadá. Takže aspoň, že tak. Ne, to už je zase taky na mě výrazný moc. Jsem takový hodně nerozhodný člověk. Aha, pamatujete si tady ty vlasy? Ty krásy, když já nevím, jestli do nich chci jít. Já nevím, copánky, to jsem taky chtěla zkusit, ale myslím, že ten jeden copánek, že je hezčí a 100 starcoin se mi upřímně asi jako za to dávat nechce, abych byla upřímná. Tady ty modrý byly vždycky zajímavý. Jojo Siva, kdyby tam byla ta obří mašle, tak si myslím, že je to fakt pěkný. Víte, že to stojí 5 starcoin, ty vlasy? Já se nedivím, kdo by se to kupoval. A teď přemýšlím, jestli mám jít do těchhlech na bok, jestli je využiju, protože mně se fakt jakože moc nelíbí už teď konty na bok, ale
Ne, můžete napsat vy v komentářích, jestli bych si to měla koupit nebo ne, protože mě se do nich asi teď fakt nechce. Když na to tak koukám, tak oproti třeba tomu copánku, i tohle vypadá hůř než ten copánek. Ale v minulý době se mi to fakt jako líbilo. Každopádně můžete mi dát vědět, jestli jo nebo ne, tady ty vlasy zpátky. A rovnou tady asi nasedneme na autobus a pojedeme do Jorvik City Mall. Já jsem zapomněla, já jsem chtěla jít vedle do toho obchodu Silverglade tam. Se podívat na jedno oblečení, to je jedno. Jsem prostě trdlo. A proč zastavuju... Proč zastavuju o přepravníku? Potřebujeme autobus. Come on. Mně se hrozně líbí, že voden dali tu možnost, že no prostě to, že musíte čekat na ten autobus, že prostě v klidu přijdete, nakliknete si a jdete. Protože prostě to nezdržuje. Nevím, kde to bylo. Jestli to bylo City Mall nebo Idents Plaza. Je tam vůbec Idents Plaza nějaká ta? To jsem si nenapsala, to je moje chyba, to se omlouvám. No, rozhodně chci nahoru, protože tam mám pocit, že budou pěkný vlasy. Tak uvidíme. O, ježiš, ty vlasy vypadají fakt dobře. Nebo já nevím, doufám, že se to nelíbí jenom mně, ale mně se to fakt líbí. Až ten make-up mě akorát čtve, ale jinak je to fakt pěkný. Ší? Tady byl někde ten, ne? Jo, dobrý. Pamatuju si to pořád dobře. Teď myslím, že jsem si kupovala vlasy, který mám teďkon, jestli se nepletu. Nějaký nový make-up? Ne, pořád jedna a to samý. Asi neci, nebo chceme? OK, fajn. A dám si to teďkon, protože mě triggeruje, jak fakt neměla žádný make-up. Jo, to jsou ty hrozně pěkný vlasy, který mám teďkon, jestli se nepletu. Ne, já mám tajty, já mám tyhle ty s tím a tím. Ale hodně se mi líbily tyhle ty. Oni chtějí za to 159 starků. Já už vím, proč jsem si to rozmyslela minule. Protože to je fakt randál, to se zbláznili, ne? WTF, OK. Mně už se asi zase tolik jako nelíbí. Ach jo. Ale tenhle sestřih je takovej zvláštní. A chtěla jsem ho zkusit a nevím, jestli jsem to... Ne, v modrý jsem nechtěla zkusit ten sestřih. Každopádně jsou to pěkný vlasy ty modrý, ale... Já bych je asi... I tady ta šedivo modrá není špatná. Ale já bych ji chtěla zkusit asi v čistě prostě blondětý, řekněme. Asi jo, asi na to půjdem. A pro tenhle teda všechno. Protože tenhle teda už blondětý mám a jinou barvu asi jako teďko nechci. I když třeba tady ten hnědej nevypadá fakt špatně. Každopádně tohle to už je moc, to nie. Jdem dál. Show me. OK, tak to se přiznám, že tady ty vlasy asi buď to zachrání jiný make-up, anebo se mi to nepáčí. Tohle už není, tohle už není tak hrozný. Asi teda. Asi jsem měla jít do jiné barvy, protože je taková vybledla. To je ta blondětá, no. To je ten můj problém s tou blondětou. já nejsem schopná si ji vzdát. Jako není to špatný, ale není to nejlepší ani nejhorší za mě teda. OK, dobře. Já se půjdu podívat teďka do té Idents Plaza a já si nejsem jistá, jestli tady je vůbec nějaký kadeřnictví, protože já si to fakt nevybavuju. Já si myslím, že už jsme se vyhrabali tak na 400 starcoins tuhle tu chvíli, hrubý odhad. A myslím si, že utratíme, tady ten díl utratíme, jako kdyby jsme utratili za koně. Takže... Rip star coins. Ale tak myslím si, že mi to do dalších videí vydrží, hlavně když bude nějaký koník, který se mi fakt bude líbit. Já si se co... Co? Já si se co nekupuju, takže... Si je musím šetřit, hlavně. Přesně pro tyhle chvíle, když přijde nějaký nový kůň a mi by se líbil. Naštěstí ten Curly, který... Ano, já to nemím vyslovit. Curly? Nevím. Takže se omlouvám. Tak ten se mi moc nelíbí, hlavně kvůli tomu zbarvení, že je prostě takový. Řekněme, jo. Takže to se mě naštěstí vyhlo a moje starcoiny zůstaly uschovány. Ale jsem vám přišla. A teď se nejsem jistá, jestli jsou tady... No tak, jestli jsou tady dvoje kadeřnictví nebo jenom jedno. Ale to hned zjistíme. Podle toho, jestli tam budou ty sestři, který chci. Tak, nějaký nový make-up. Jas, to jsou tyhle ty indiánský. Oh, tenhle je roztomilej. Tenhle je spíš do RPčka, i když RPčko v angličtině teďko nahrát tady. I don't know, proč ne? Pojďme na to, ať už jsme takový indiánky. Jo, to je ono.
Já tady chci udělat takovou bláznivinu. A nebudu si kupovat tady ty blondětý, ale chci si koupit tady ty modrý. A lidi mě zajímá, jak to bude vypadat. Tady ty jsou ty, co jsou v tom mall, takže ty nás nezajímají. Ty už jsme nějak vykoupili, ale přesně tohleto. Tyhle ty, jas, ty jsem hledal. Ještě ty hnědý nejsou špatný. O, tohle je taky taková zajímavá barva, ale já se bojím, že bych s tím neuměla jakoby dávat ty sety, stejně jako ty modrý. Bude to zajímavý, ale já to prostě chci vidět, jak to bude vypadat. Oh shit. Ok, to je takový malinký prdík. Pojď sem, zkusí dát tohle. Když s tou modrou, je jasný, jakože modrá s modrou, takhle to bude vypadat divně, ale jakože není to špatný. Když najdeme něco, s čím to bude fakt jako sedět ty vlasy, tak to bude ležet jako dobrý, ne? No, třeba takhle. Když k tomu dám helmičku spíš, tak to není tak špatný. Uší, já mám fakt radost. Co já k tomu nosím tady? Teď si můžeme podívat na ty brýle, to ani nevím, že... A, ah, tady jsou ty náušnice. Ježiš, ty pírečka, kamo, ale 100 star coins, to je šílený, to jste se zbláznili. Kamarádi. Počkej, to co je? To jsou jenom taky ty tuflíky, abych potřebovala. Je to čelenka. No, tak ta čelenka, to je divný. A chápeš, že oni za tu čelenku chtějí 140 star coins, že to vypadá takhle divně, s prominutím. Já nevím, jestli se to někomu líbí, tak se omlouvám, ale že mi to taky zvláštní. Ty pírka nejsou špatný, ale šla bych do těch náušnic. To už tady nic nechceme. Šoumí, šoumí, kde jsou ty náušnice, máme na sobě? Nemám. Kde jsou ty náušnice? Já jsem slepá, vtf. Tady, jsem fakt slepá. Ok, oni jsou taky nevýrazný, ale je to... je to fajn doplněk. Proč ne, necháme si to. A jo, takže teď už nám chybí jenom Jarlaheim a potom ještě máme Golden Hills, který asi jenom tak prolítnu, protože to tady nemám napsaný, tak myslím, že mě tam žádný vlastně nezajímali, nebo byli takový jako, že jo, ne, nevím, jo, chápeme se. Takže tam když tak skočíme, tak na rychlovku a asi to ukončím, protože zase nechci, aby to video bylo dlouhý, protože chápu, že pak na to nebudete chtít koukat. Já sama mám problém udržet u videa, který je delší jak 10 minut pozornost, takže chápu. Já už vím, co tady je za vlasy, který si prostě musím koupit. Já už vím. A nebo možná jsou to vedle, ne? Ty byly vedle, ale vím, co tady je. A jasný, to jsou furt jedna a ty samý. Tady už nic nechceme. Pak chci ještě ten make-up s hvězdičkou. A jo, jo, tady to je. Ježíš. To jsou ty blondě. A mně ty blondětý se nelíbí. Mně se líbí ty bílý a ty jsou vedle. A ty jsem měla, kdo si pamatujete. Tak ty jsem fakt měla jednu dlouhou dobu a hrozně mě to s nima bavilo. S těma vlasama. Tady ty vlasy, nevím, z nějakého důvodu mě nikdy nechytly, ale tyhle ty, takhle se mi nelíbějí, takhle vypadá fakt jak nějaká cigánka, co má něco vyvěští. Ale s helmou a tak, tak to legit vypadá jakože dobře. Nicméně nevím, jestli jako jo nebo ne. To jsou prostě obyčejný dlouhý vlasy. Ty asi nechceme, asi ní je. Ok. Protože řekněme, že máme rozpuštěný blondětý vlasy a to ty, co jsem měla na začátku videa s tím copánkem ze strany, to je prostě rozpuštěný, akorát to má menší detail. Takže asi si myslím, že není potřeba kupovat delší vlasy. I když. Ach jo, mě to vrtá hlavou, jestli jo nebo ne. A tady jsou, jo jo. Ježiš, ty růžový ne, ale tyhle. Gimme. Takhle vypadají fakt zvláštně, ale jinak jsou fakt pěkný. Věřte mi, prosím. Ty dredy jsem nikdy na Sesku nepochopila. A abych se přiznala, málo kdy jsem viděla někoho s těma dredama. A tuhle to jsem viděla fakt asi s jednu holku jsem viděla s těma vlasama. A doteď nechápu, že byla blázen a dala za to 290 star coins, protože upřímně ty vlasy fakt vypadají šílený. Hlavně protože kvůli mě, jo, ale to je spíš moje věc, já fakt nemusím růžovou. A tohle je na mě moc takový, taková cukrová vata a ten sestřih prostě, je to divný. Takže já se omlouvám, jestli se to někomu líbí, ale za mě je to prostě čudný. Okej, tak to prostě musíme. Já to tady uložím. Tyhle ty vlasy jsou fakt pěkný. Jsou hezky propracovaný a nejsou taky obyčejný.
Asi ní. Tyhle ty taky se mi většinou líbily, když jsem je na někom viděla. A mě kolikrát překvapuje, že takovýhle vlasy prostě stojí 29 star coins a jiný, takový obyčejný, tak se z nich dáte prostě stovku, jo? Třeba tady ty blondětý, tak za ně dáte 79, což prostě... Jsem blondětý. Počkej, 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 já jsem idiot. Já jsem tam zapomněla na ten make-up, pro který jsem sem schválně šla. Ježiš, to je strašný nezvyk vidět se s těmahle vlasama. Já si nepamatuju, že to bylo takhle dlouhý. Takový rozcuchaný culíček. Ale v té době to vypadalo asi za mě jako nejlíp z těch culíčků. Protože nebyl takový pixelatý, řekněme. Oni mají hrozně takový jako dělíčky, nebo jak to mám říct, u těch rtů mají prostě takový hrozně jako detaily. OK, 20. To byl jeden z nejoblíbenějších make-upů za moji dobu, kdy jsem to fakt jako hodně hrála. Tady s tou hvězdičkou. Tohle je takový jako obyčejný, tak to proč ne, že? A tohle jsou... Tenhle vypadá asi líp o něco. OK, proč ne? Tak tady jsme asi nakoupili nejvíc make-upů, což jsem čekala, že zrovna v metalovém shopu nakoupíme nejmíň. Ježiš, to je strašný nezvyk. Ale hrozný. Škoda, že není make-up s hvězdičkou, kde je prostě normální rtěnka, protože já tady tím modrým a barevným fakt jako neholduju, takže to je docela škoda. Ale tak, o tož. Ty krásu, tady je to takhle upravený, to ani nevím. No, to je roztomilý. Každopádně jsme tu z výletu, tak se podíváme, co je tady za vlasy. Jasný, to je ta klasika, kterou... Ok, to není ta klasika. Tady jsou jiný. To ani nevím, že tady je na sesku, že je make-up se zlatým líčením. Ok, tady ten make-up se mi nikdy nelíbil a nikdy jsem to nechápala. Tohle to je taky na mě taky moc výrazný. Tenhle taky mi nevypadá vůbec špatně. Akorát je takovej... Ok, proč ne? Teď ještě mrkneme na ty vlasy. Jo, aha, tady jsou hodně culíčky totiž. Upřímně, tyhle ty náušnice s těma culíčkama vypadají fakt dobře. Tak co já jsem koupila za vlasy? Já jsem koupila nějaký dražší. Jaký ty... Tyhle ty vlasy, ty jsem nikdy prostě, nevím. Nikdy jsem je nepochopila, nikdy se mi nelíbily. Ty jsou zase tyhle ty copánky a ty aneci. Ok, já ještě teda čmajznu tyhle ty. Protože mám pocit, že jsem si evidentně jako nějaký vlasy spletla. Ale to nevadí, líbí se nám všechny. Oh, tyhle vypadají i líp než ty, co jsem koupila předtím. Oh shit, já jsem fakt trdlo. Tak nevím, proč jsem sem nechtěla jít. Možná jsem myslela, že jsou stejný. To nevadí. A ještě tady někde je jedno kadeřnictví. A mě se vždycky pletlo, kde je, ale myslím, že je někde tady. A, okay, já jsem myslela, že dole, ale tady, klasika, tak to se asi nikdy nezbavím, že si pletu kde co je. Okay, tady jsou stejný make-upy. Tady jsou další copánky. Další vlasy. Tyhle, ačkoliv se nezdají, tak fakt se mi jako jednu dobu hodně líbily. A na sesku vypadaly fakt dobře, nevím, jestli by se mi to líbilo teďkon, ale když na ně koukám tak v obchodu, tak ani ne. Jo, tady je zase jedna to samý, tyhle ty. A culíčky. No, tak ty pořád asi nie. A copánek už máme, a jestli budu kupovat někdy nějaký další, tak asi nějaký hnědej. Když tohle taky nevypadá špatně třeba, ale teďka asi není. No, a to bude všechno tyjo, z tohohle nakupování. Nevím, jak dlouho nám to trvalo, protože absolutně nemám pojem o čase, ale půjdeme se ještě podívat na celý ten souhrn, co jsme vlastně nakoupili. OK, takže já si vezmu takovýhle, řekněme, nevýrazný set, aby to neovlivňovalo, jak to vypadá. Asi si sundáme i čepku. A když tak si ji nasadíme a podíváme se, jak to tady zrostlo. Oh shit, OK, docela dost. Já teď přemýšlím, který jsem nosila, nebo který je ten můj. No tak, zvedni hlavičku. Come on, prosím. To by taky mohli upravit, aby tohle nedělala. Já mám pocit, že tohle byl můj make-up, asi klasický. A máme jich tady teď dost, jo. Jsem ani nečekala, že nakoupíme tolik make-upu. Ale je tady od všeho něco, takže by se to dalo docela dost dobře kombinovat. Třeba tohle je takový zvláštní, s kouřovkama. Why not? Tohle je takový creepy úsměv. Tenhle asi vypadá nejlíp za mě pořád. Jestli je to... Je to on? Není to on? Je to on? Tenhle to určitě nebyl. No, tenhle to bude on. Já, to bude ten, co jsem podle mě měla na začátku. A jestli ne, tak jsem fakt kriplík. OK, a teď vlasy, to jsem zvědala, kolik jich tam bude. Oh shit, celý řádek. Dobře, nečekala jsem tolik, upřímně. Takže máme tady klasický tyhle ty, který jsem měla
To byly vlastně jedny z mých, to byly úplně moje první vlasy, protože ty dostáváte hned ze začátku, že jo? Ty jsem si tak vybrala. To prostě se mnou zůstává, že já vždycky budu mít všechno. A tyhle ty vlasy jsem se chtěla prohlídnout. Oni jsou taky zvláštní, ale prostě třeba takhle prostě vypadají fakt dobře. A něco mi, proč mi na tom make-upu něco nesedí, že teďkon fakt, je to nezvyk se vidět takhle upřímně. Oh shit, ale nevypadají špatně zase ty vlasy. Nevím, z nějakého důvodu prostě se mi tady ty vlasy líbí a nedokážu popsat proč, ale prostě se mi líbí. Ale je to hrozný nezvyk na sebe vidět hnědý vlasy. A pak tady máme ten copánek. Ten copánek se mi fakt líbí a to jsem nečekala, že se mi budou líbit. A my jsme koupili fakt stejný vlasy. VTF? Nevím, ok. To jsou ty vlasy, které jsme koupili v Golden Hills a pak jsme kupovali tyhle ty ve Fort Pintě, takže my jsme platili dvakrát. Say what? Ok, netuším, fakt netuším. Ne, já jsem si spletla culík totiž. Já jsem vůbec nechtěla kupovat tady ten culík, ale vypadá dobře prostě. Takže asi toho ani nelituju. Ale rozhodně asi teda více mi líbí tohleto, když to teda porovnám, tak tady ten, jak je prostě větší, tak vypadá líp. Pak jsou tyhle ty, co jsem měla jako předtím, pak tady ty šílený modrý, ale třeba s tím make-upem vypadá jakože dobře. Oh, jo, to vypadá hodně dobře. Si teda má hodně vysoký čelo, ale vypadá to fakt dobře. Modrý určitě ne, možná tak černý klobouček s tímhletím, ale jo, vypadá to hodně dobře. Jsem se nějak oblíbila culíky a to fakt jako mně se nelíbily. Tohle to jsou ty klasický a tohle to teda asi spíš byl takový jako úlet. Ale tak, aspoň nějaký kratší vlasy, proč ne, není to zase tak strašný. Tak a jaký asi nasadím? Asi nasadím asi ten copánek. Ten copánek fakt jakože líbí. OK, dobrý, tak já jsem spokojená. Tak já doufám, že vás tohleto video bavilo, bylo to takový klidnější. Taková nakupovací mánie. Někdy bych udělala s oblečením, teď vám vyskočí, kolik jsem na tom utratila, protože já sama doteď nevím. A jas. Já děkuji, že jste se dívali na tohle video, já se s vámi rozloučím a zatím čus.